Vítám vás u dalšího dílu podcastu časopisu Dřevo a stavby, který již 17 let pomáhá čtenářům orientovat se ve světě dřevostaveb. Máme zde jeden z dílů seriálu Dřevostavby od A až do Z s názvem Jak si vybrat architekta, na co myslet při návrhu a jaké jsou první kroky. U této příležitosti zde vítám jednatele společnosti Prodesi Domesy, inženýra architekta Václava Zahradníčka. Dobrý den. A rovnou ho poprosím, jestli by jenom krátce řekl, co je Prodesi Domesy. Co to znamená? Díky, tak vážení diváci, Prodesi Domesy vlastně je společnost, tým lidí, který vlastně 25 let nebo 23 let vlastně navrhují, projektují a realizují moderní dřevostavby. Děláme vlastně komplexní servis pro klienta a troufám si tvrdit, že se stále velmi výrazně odlišujeme v tom, že jsme architekti realizující dřevostavby, to znamená, nejsme dřevařská firma realizující dřevostavby a nejsme projektanti realizující dřevostavby. A specifikum u nás je asi v tom, že ten celý proces vlastně vede architekt od začátku do konce a má hlavní slovo vlastně v tom procesu. Tak to nás asi trochu odlišuje a pak doufám, že nás trochu odlišuje těch 25 let, 23 let. Vlastně společnost jsme založili v roce 2002, potom druhou v 2005 a já osobně se věnuju jako té vlastně bytové architektuře nebo vlastně těm domům někdy už od roku 2001, takže ještě za studií. Takže pro mě je to taková srdcová záležitost. Dobře, děkuji. A já se rovnou zeptám, když za váma přijde člověk, který by si chtěl nechat postavit dřevostavbu, podle čeho by si podle vás měl vybírat architekta, na co by měl klást důraz, jestli je tam nějaká jako osobní chemie, jak se vlastně takový architekt vybírá? Tak obecně vlastně jsem toho názoru, že by se ty strany měly trochu poznat, to znamená, nejsem úplně příznivcem toho, že po jedné schůzce může jedna nebo druhá strana říct skvělý nebo špatný. Myslím si, že by se měli dvakrát, třikrát potkat, jako například jdete s nějakou dívkou dvakrát, třikrát na rande, tak vlastně se ty strany potkají, podívají se na pozemek toho investora, podívají se vlastně do nějakých referenčních staveb té firmy. No a vlastně potom mohou po několika setkáních, dneska bohužel už i často online, což trošku ztrácí tu energii, říct vlastně, jestli ta spolupráce by měla smysl nebo neměla smysl. Takže ano, určitě je to o tomto. Ale možná bych s dovolením to téma trošku rozvedl. Samozřejmě, že architekt podle našeho názoru k bydlení, k rodinným domům patří. Samozřejmě v momentě, kdy se klient nebo zájemce vlastně rozhodne toho architekta nevyužít, tak vlastně bych mu poradil, protože vnímám, že tenhle rozhovor je možná i o tom, aby ti, kdo ho někde budou poslouchat, si mohli o té své věci, o tom svém projektu vlastně na začátku zauvažovat. Tak možná je to o tom, že si na začátku je potřeba říct a ujasnit si otázku, co vlastně od toho projektu chceme. Jo? Protože to, že už si vybírám architekta a vybírám si vybírám si dřevostavbu, nebo si vybírám zděný dům, betonový dům, skleněný dům, to je jedno. Vlastně už jsem v tom procesu někde ne úplně na začátku. Myslím si, že vůbec téma jako architekt a role architekta je vlastně jedno z témat tohoto rozhovoru. A když jsem o tom tak trochu přemýšlel, tak si myslím, že vlastně na začátku by si ti investoři měli dát dohromady priority, co od toho projektu chtějí. Jo? Jestli jim jde primárně o architekturu, o design, o poměr cena výkon, o rychlost, o peníze, které jistě budou také tématem tohoto rozhovoru v dnešní době,
ale oni do toho mixu prostě patří. Neděláme nebo nekreslíme domy nebo architekturu do šuplíku, snažíme se ty věci jako realizovat. Myslím si, že by to měl být cíl jako vlastně architekta, to zhmotnit tu vizi. Takže abych se vrátil k té vaší vlastně otázce nebo k té základní úvaze, tak myslím si, že klienti by si na začátku měli vlastně udělat možná čas, měsíc, 2, vzít si papír, tužku a vlastně si sepsat, co od toho projektu chtějí. My, když nás vlastně osloví klient, tak někdy mu posíláme takzvaný design brief, tomu říkáme, kde vlastně ten zájemce nebo ten budoucí klient si vlastně má příležitost sepsat v nějakých bodech nebo v nějaké osnově, co od toho projektu chce, co je pro něj důležité, co ho inspiruje. Říkáme, pošlete nám fotky třeba o stupeň 2, vlastně o kategorii nebo 2 kategorie vyššího standardu domu. To znamená, pošlete nám to, co vás inspiruje ze světové architektury třeba a tak dále. Protože s tím se dá samozřejmě pracovat i v řádově nižších budgetech. Ale a kromě toho, jak chcete ten dům, aby fungoval, co je pro vás vlastně funkčně důležité. My vlastně s kolegou před těmi 23 lety jsme vlastně se rozhodli ty domy, když to řeknu, vůbec to slovo to nevystihuje, stavět ty domy, protože to staví tým, je nás 30 nebo 40 v kanceláři, potom spousta našich partnerů, subdodavatelů, vlastní naše tesařská výroba a společnost na spodní stavby a podobně. Takže ten tým je obrovský, takže já vždycky, když řeknu, že realizujeme nebo stavíme, tak je to tým. Je to jako týmová práce. Ale obecně, když se vrátím k tomu zjednodušení, tak vlastně ta realizace toho domu je něco, co je důležité, aby bylo v rukou někoho, kdo má k té architektuře vztah. To je podle mého názoru, ale jak říkám, můžete si v první třetině, čtvrtině toho procesu říct, že prostě architekta nepotřebujete, že chcete typový dům, že vám ho osadí. Já se domnívám, že to není ideální a nechci používat ty zprofanované jako přirovnání typu, že je to samé, jako se léčit podle internetu nebo se obhajovat u soudu na základě umělé inteligence, ale můžete k té variantě dospět. Pakliže dospějete k tomu, že tedy vnímáte, že to je důležité, aby ten fenomén nebo aspekt toho architekta v tom procesu byl, tak potom je podle mě zásadní trochu vysvětlit, s jakými různými typy architektů, nebo vlastně ano, typy architektů, se můžeme potkat z hlediska toho procesu. Existují v podstatě takové 2 skupiny. Buď to je architekt nezávislý, nebo je architekt závislý. Třeba v našem případě, nebo v mém případě, já jsem architekt závislý. To znamená, že tvořím podle nějakých svých hodnot, principů a podle toho, jak jsme si řekli před 25 lety nebo 23, že chceme ty domy stavět a realizovat a že chceme jít tím směrem, což tehdy krátká vsuvka zpátky, jsme tehdy si vyhodnotili, že pro to, co chceme dělat, to znamená drobné a rezidenční domy, vlastně ta menší architektura, tak ty dřevostavby nám vyšly jako vítězové, jako vítězná varianta. No a vlastně jsme se rozhodli, že tímto směrem půjdeme. A tím pádem jsme se dostali do schématu, který znamená, že my jako architekti, a nejsme to jenom my, ale je to tým, to znamená u nás vždycky o toho klienta se stará architekt, provází ho tím procesem, tak vlastně ta hlavní supervize toho procesu je ten architekt. Je to pohled architekta. Jo, on vlastně ten architekt jako používá ty naše firemní zdroje, to znamená projektanty, engineering, stavební vlastně management, přípravu a podobně, k tomu, aby vlastně zrealizoval toho klienta v rámci toho procesu. Takže jsme vlastně aplikovali standardní vlastně schéma toho, jak má fungovat architekt v konkrétní vlastně přípravě na konkrétní stavbu. Ale abych se vrátil k tomu rozdělení.
V momentě, kdy je architekt nezávislý, což vlastně znamená, že by měl tomu klientovi říct, že tvoří jako nezávislý architekt. Ten nezávislý architekt někdy ne zcela reflektuje tu realitu těch, řekl bych, možností toho klienta, pokud je o rozpočet. To znamená, že potom vlastně někdy vznikne to, že ten klient stráví s tím architektem rok, někdy 2 roky života, má v ruce vlastně projekt, ale úplně to nesedí s realitou na trhu. Proto by u nezávislého architekta měl vždy ten nezávislý architekt, podle mého názoru, by měl tomu klientovi říct, běžte, zjistěte si vy sám realitu na trhu a pak za mnou vy znovu přijďte a řekněte, chci dům 120 metrů, 150 metrů, chci takhle kompaktní dům. Jako snažím se říct, že vlastně výběr toho architekta je klíčový ne co do konkrétní osobnosti nebo energie, to samozřejmě také, ale co do druhu toho architekta. Jo? Potom máme samozřejmě schéma, kdy ten architekt tvoří v rámci nějaké společnosti, která ty domy realizuje a je i dejme tomu jejím zaměstnancem nebo spolupracovníkem. Tam někdy zase může být, tam vlastně je to taky ta závislost, tam vlastně to funguje taky. Takže vždycky jako důležité si vlastně trochu více vlastně ujasnit tu roli toho architekta, toho typu architekta, kterého vlastně hledám. A takže vlastně trochu obšírnější odpověď na vaši otázku. Doufám, že to nebude zbytečně dlouhé. Takže z toho vyplývá, že ten závislý architekt je v podstatě výhodnější a šetří peněženku tomu klientovi? To nemusí tak být. Mně spíš šlo o určitou jako informaci, nebo říkat úplně poselství, ale spíš určitou informaci, aby ten klient si byl vědomý toho, s jakým typem architekta spolupracuje. Skvělý výsledek se může dostavit u nezávislého architekta, skvělý výsledek se může a nemusí dostavit u závislého architekta. Jenom je vždycky důležité si na začátku, jak se říká, nalít čistého vína a zjistit vlastně, jaké konkrétní vztahy jsou v rámci toho fungování. Protože samozřejmě ten proces přípravy a realizace stavby, ať už betonové, zděné nebo dřevostavby, je jako extrémně komplexní a ovlivňuje ho spousta faktorů. A vždycky v každém procesu nebo v každé jednotce nebo v každé skupině lidí je někdo, kdo ji vede, nebo někdo, kdo udává ten směr, ten tón. No a to je důležité, jo? Jestli prostě ten směr hlavní udává obchodník, nebo projektant, nebo stavební firma, nebo architekt. Jo? My jsme vlastně ten náš koncept před těmi x lety postavili na tom, že ten architekt vede toho klienta od začátku do konce celým procesem. Protože to je vlastně schéma, které, jako když teď opustím schéma dřevostaveb, se objevuje obecně v oblasti stavebnictví, stavění nebo architektury. Že vlastně vy procházíte, uděláte si tu první část, stavební program, třeba se k tomu ještě v rozhovoru dostaneme. Potom vlastně si zpracujete studii, projekt, vyřízení stavebního povolení, realizační dokumentace, příprava stavby, autorský dozor a podobně. Pomoc při výběru stavebního firmy nebo toho realizátora. No a vlastně my tuhle věc vlastně jsme integrovali spolu s tím, že jsme chtěli tedy dělat hezké domy a s použitím dřeva, jak my říkáme úplně, dneska už děláme dřevostavby, protože té dřevní hmoty v tom domě je jako určité množství. Takže tak. Mm-hmm. Jaký je rozdíl mezi projektantem a architektem? Je potřeba v tom vůbec hledat rozdíl? No tak ten rozdíl je v samé definici toho slova. A já bych řekl, že architekt je někdo, kdo by vždy, už zase jsme v tom schématu, kdy si ten klient vyhodnotí, že jak si ta architektura nebo to, jak je ten dům zpracován, jak se v něm bude žít, dýchat, vnímat, jaký bude interiér, jak se mu v něm bude existovat, je pro něj důležité, protože pro spoustu lidí to nemusí být důležité,
Někdy to pak bohužel je důležité pro ty, kteří se na ten dům musí zvenku jako dívat, ale to je trošku odlehčení. Ale pakliže se tedy rozhodnete pro architekta, tak by ten architekt měl být ten, kdo má to konečné slovo. Projektant je extrémně důležitý partner procesu pro konstruování toho domu, pro řešení spousty technologických otázek. My ho do procesu vlastně vtahujeme, on komunikuje s klientem. Ale vždycky někdo, jako je, jak jsme teď v nějakém studiu, někdo je vždycky režisér toho filmu. Jo? Kdo řekne ne, tuhle část toho scénáře nebudeme používat, použijeme prostě tuhle. Takže ten architekt prostě pochopí toho klienta, nebo to je vlastně dost důležitá věc, o které jsme si tady ještě nezmínili, že se domnívám, že každý architekt by měl být trochu psycholog. To znamená, i když teď mluvím hodně jako já, tak se snažím na těch úvodních zkuskách spíše víc jako poslouchat a načíst si toho klienta, protože vlastně pochopit ty motivy, které stojí někdy za tím vším, jsou vlastně úplně to nejdůležitější, protože pak pochopíte tu chemii a pochopíte ten směr, jakým vlastně jít. Stejně jako když jste vnímaví, tak pochopíte pozemek, pochopíte místo, pochopíte nějakou energii, jo, pochopíte, tak z tohohle hlediska si vlastně navnímáte ten proces. A teď, pardon, trochu jsem se ztratil v tom tématu. Nevadí, mluvili jsme o rozdílu projektanta a architekta. Myslím si, že to bylo dostatečně vysvětleno. Jo, takže ten architekt by podle mě nebo podle nás měl být ten, kdo je vlastně ten supervizor toho procesu. Jo? Tak asi. Takže tyto pozice vlastně k sobě zapadají a vlastně tvoří nedílnou součást. Co byste poradil investorům, než k vám přijdou, aby si tady připravili, s čím za vámi mají přijít, jaké si připravit podklady? A ještě mě zajímá jako taková věc, jestli vy i zkoumáte, jak doposud ten investor bydlel, jestli vlastně to nějak srovnáváte s tím, co chce a na co je zvyklý. No, tak vždycky vlastně na těch úvodních schůzkách potřebuji, aby mi ten investor o sobě řekl, co mi chce říct, co mi dokáže říct. Určitě vlastně, když navážu na tu druhou část vaší otázky, určitě to, jestli dosud žil v domě nebo žil v bytě, poněkud jako ovlivňuje jeho zkušenost. Takže určité věci chce a nechce, když vlastně tu zkušenost má nebo nemá. Takže to je důležité. Neméně důležité je, aby ten investor, a před bych vysvětlil možná krátce, co se míní slovem stavební program, to je takový jako lehce odbornější termín u architektů a ne všichni třeba chápou, o co se jedná. Tak stavební program je vlastně takové jako zadání toho domu, kdy vlastně definujete si místnosti, provozní schémata. A to je samozřejmě dokument, který dáváte dohromady společně, ale vlastně ten klient by měl si ujasnit, co od toho domu chce. To znamená, on má nějaký pozemek a měl by si ujasnit, kde chce jaké místnosti. Nejen, že kolik místností, ale jak mají být propojeny, jestli a tak dále. A má všechny tyhle otázky, pokud mi ten klient neodpoví, tak já se ho na ně zeptám a pak, když řekne, udělejte to standardně, udělejte to normálně, no tak to samozřejmě udělám tak podle mého nejlepšího vědomí a svědomí za těch desítky nebo stovky studií, co mám nějakým způsobem za sebou v rámci té spolupráce, tak se snažím, aby to mělo nějakou logiku. Jo? To je asi to, co by mělo být v tom domě. Jo? Taková jako logika, protože vždycky, když člověk jako obhajuje, aspoň já osobně to vnímám, že v momentě, kdy obhajujete jako architekturu, obhajujete jako design, tak jsem jako zvyklý ho obhajovat na základě určitých jako funkcionalistických principů, dejme tomu. Jo. Asi tady nebudeme zabředávat a vysvětlovat se funkcionalismus, ale v podstatě jde o to, aby se jako ta funkčnost prosadila na poměrně jako vyšší příčky těch parametrů. Protože udělat
krásný dům je nesnadné, ale pořád je to jednodušší, než udělat krásný dům, který bude funkčně splňovat analyticky přesně to, co ten klient chce. Jako když jdete ke krejčímu, tak on vám prostě přesně tu látku, ten oděv nebo oblek udělá přesně na míru. A to je vlastně to, co u nás jako je na takový vyšší prioritě zájmu. A to stejně vlastně u těch individuálních domů, jako u typových domů, protože typové domy někdy zdánlivě jsou vnímané tou veřejností, že to je něco takový typovka, já chci individuální dům. Ono to není tak docela pravda, protože jako kvalitní typový dům, který se zhodnotí x let zkušeností, kdy v podstatě dlouho ten dům koncepčně připravujete, nemluvím o situaci, kdy za večer to nakreslíte nějak, uděláte vizošku a máte těch typových domů 200 v katalogu. Jo? Ale bavím se o tom, kdy opravdu zhodnotíte nějaký provozní schémata, kdy řeknete, ano, tohle je určitý, chce se mi říct a použít slovo archetyp, ale vlastně svým způsobem archetyp víkendového domu, rodinného domu v patře, v přízemí a podobně a vytvoříte nějaký jako koncept, který vlastně postavíte, zrealizujete a který si můžou ty lidi půjčit, vyzkoušet, jet se tam podívat a spousta lidí to vítá z toho hlediska, že má vlastně daleko bych řekl lepší představu potom, po takové té návštěvě toho domu nebo potom, co si ten dům půjčí, pronajmu, nebo to je jedno a pak se mi s nimi daleko lépe pracuje z hlediska té komunikace. Oni řeknou, hele, tam to bylo tak a já řeknu, to je skvělý, pojďme to udělat takhle. Takže tím se dá velmi vlastně ulehčit ten proces, usnadnit, za předpokladu, že ten klient k takovému domu jako inklinuje, že řekne, hele, jako proč ne? A zároveň samozřejmě to je ta čtvrtá část té skládačky, to odpovídá z hlediska toho plánovaného rozpočtu, protože když budete mít rozpočet 20 nebo 40 milionů, tak máte volnější, velmi volné pole působnosti, kdežto když máte 10 milionů nebo 8 nebo 6, tak to schéma v dnešní době je trošku okleštěnější. Ale to neznamená, že nemůžete s tím vlastně typovým domem, jim říkáme domezi concept houses, že to vnímáme, že to jsou koncepty vlastně, to nejsou jako typovky, kde řekneme, takhle vám ho otočíme, ale my s těma domama pracujeme, třeba u Freestalky, což je jeden z našich asi nejúspěšnějších domů. Už je jich postaveno kolem 70, ale v různých právě změnách a tak dále, úpravách. Tak my si jako s těma typovkama, protože jsme architekti, protože zase se vracím k tomu tématu, že ten architekt je ten, kdo jako si hraje s těma věcma, ač někdy v těch ostatních odděleních naší společnosti ty ostatního kolegové říkají, ježišmarja, co se to zase vymyslelo, tak jako dokážeme si s těma domama jako více hrát, jo, z hlediska pozemků a podobně. Jaké chyby vídáte u lidí, kteří plánují dům a vyvracíte jim určité jejich jako nápady, myšlenky, vyvádíte je z omylu, když za vámi přijdou? Ano, snažím se, když vidím, že třeba to je asi ta nejčastější chyba, která se stala třeba i mně u mého vlastního domu, že vlastně ta investorská role je o tom poměrně realisticky odhadnout to, co vlastně od toho domu můžu očekávat. A tím chci říct, že někdy ty představy jsou poněkud přefouknuté vzhledem k tomu, ani ne tak vždycky k rozpočtu, ale někdy vzhledem k velikosti pozemku, někdy k potřebám těch lidí. Takže dost často lidi přesvědčují nebo klienty přesvědčují, že vlastně dům 160-180 metrů je sice fajn, ale musím proto mít nějaké uplatnění, protože potom v tom ti lidé zůstanou třeba na stáří sami v tak velkém domě, takže dům, který má 100-120 metrů, 130 metrů je prostě skvělý a no, vzhledem i k dnešním nákladům, ale to ne na realizaci, ale i na údržbu toho domu, na vytápění a tak dále. Je to třeba jedno z takových klišé, že ti lidé jako přicházejí a říkají, my chceme takhle velký dům a
Ono vlastně, když se to pak potká s nějakou realitou, tak to dost často musí přehodnotit, anebo nemusí, ale pak se jako neprotínáme. A nejen s námi tedy, jo, ale jako s realitou toho trhu. No a to pak právě někdy vede, když se té jako svojí myšlenky jako nechcete vzdát, tak to většinou vede do problému, jo, protože pak se dostanete do toho, že jedna z 5 firem vám řekne, jo, my vám to postavíme o 3 miliony míň a to už jako, když vám 4 řeknou, že ne, ta 5. vám řekne, a to je skvělý, a my vám to, tak tam bych byl jako opatrný. Takže to bývá věc. Jako dneska se moc už nepotkáváme s klienty, kteří by jako zatvrzele s tím architektem jako bojovali a řekli ne, já to tam prostě takhle chci, a když se to takhle stane, a to je zajímavý, protože to si myslím, že spoustu lidí si myslí, že ten architekt, aspoň jsou takový architekti, kteří řeknou, takhle to bude, protože to je vize, to bude prostě skvělý. Já spíš to vnímám jako řemeslo. Jo? Je to prostě řemeslo, stejně jako když jdete ke krejčímu, tak prostě se podívá, jaká ta látka vám bude slušet a jaký typ toho saká a pak vám to prostě ušije. A samozřejmě vám řekne, že vám třeba fialová nesluší, ale když prostě řeknete, ale já prostě chci fialovou, tak pak ten jako krejčí řekne, no tak vy jste zákazník, tak vám udělám tu fialovou, nebo když se mu to hodně, teď s prominutím takhle, hezké slovo, příčí, tak řekne, hele, dík, ale já fialový saka jako vám šít nebudu. Ale tohle je dost jako okrajová věc. Dneska většinou ti lidé si nechají jako poradit. Co je spíš takový fenomén, to je právě určitý, já bych neřekl, že odstup nebo odklon od těch individuálních domů, to vůbec ne, ale tím, jak se trošku ta ekonomika jako posunula a jak se bohužel v posledních 5 letech ty náklady na domy a na stavby poměrně razantně zvýšily, tak dost často se právě jde do konceptu těch typových domů. Jo. Takže v tomhle vlastně je na začátku asi něco, co je jinak. No. Když byste měl říct, jaký je rozdíl mezi dřevostavbou a zděným domem, krátce, kdybyste nějak zhodnotil? Velmi krátce. Je to vlastně podobný rozdíl, mně napadá příměr jako mezi benzínovým a dieselovým motorem. Na první pohled jsou oba motory podobné pro laika, ale v momentě, kdy je budete stejným způsobem užívat, tak prostě u každého toho motoru potřebujete jiný výkon, jinou práci s tím motorem, abyste si to užil, abyste z toho dostal maximum. No už vůbec nemluvím o tom, kdybyste tam lil to samé. Takže v podstatě jde o to, aby bych řekl, již velmi záhy padlo to rozhodnutí, jestli ten dům bude betonový, zděný, ocelový, skleněný nebo z plastu novitý, třeba v Číně, tak jde jako o to, že vlastně ta technologie je samozřejmě velmi určující. A je určující z hlediska statiky, designu a architektury, technologií, detailů, tepelné techniky. Co to prostě jako jinak pracující motory, když to řeknu. A co se týká návrhu? Tak co se týká návrhu, tak samozřejmě tyhle všechny faktory řešíte už v samotném návrhu. Protože ten projektant od vás dostane určitý koncept, který potom rozpracová do technických detailů. Ale ten architekt, dejme tomu, teď na začátku učí směry si doleva, doprava a už se jde tím směrem. A vlastně jakmile ten architekt nemá tolik zkušeností se dřevostavbou nebo ji dělá okrajově, tak ne vždycky úplně zvládne postihnout všechny aspekty. A to, jak jsem zmínil před chvílí, nejen jako ty ekonomické aspekty, ale zejména ty technické a konstrukční a není to pak šťastné. Chce se mi říct, a bylo by to asi hodně pejorativní slovo, že z toho někdy může vzniknout trochu paskvil z hlediska technologie a z hlediska konstrukce. Prostě ten dům jako musí od začátku, ta technologie ho hodně ovlivňuje. A jsou u dřeva nějaké limity specifické nebo naopak výhody oproti zděnému domu? No tak velmi zrychleně vlastně to
to je téma, které by vedlo na samostatný podcast, ale dřevostavby, dřevo je specifické v tom, že je daleko variabilnější, to je jeho hlavní vlastnost, dokážete z toho udělat jak high-tech, moderní dřevěný špičkový dům, tak velmi utilitární a vlastně racionální konstrukci, která vydrží 15 let. Takže ta variabilita ve zvoleném schématu. Dále to je ta variabilita dispoziční, to znamená, vy můžete potom s tím interiérem pracovat, můžete měnit příčky, stěny, protože je tam minimum těch nosných vlastně fixních stěn. Samozřejmě a můžou být, nemusí být. Takže to je pak samozřejmě otázka tepelné techniky, to je zcela samostatné téma, že ta dřevostavba se velmi rychle jako ohřeje a zase má to svoje plusy a mínusy, které se musí zazřešit v létě, například tepelná akumulace a tak dále. No a to jsme už u těch vlastností toho dřeva, u té specifičnosti, u té druhé části vaší otázky, abych tady dřevo jenom nechválil. Tak samozřejmě musí se specificky u toho domu řešit akustika. To je věc, kterou musí kvalitně odborná firma zvládnout, tak aby ten dům byl stejný nebo někdy i lepší než zděný dům. I zděný dům se může udělat akusticky špatně, ale u dřevostavby je to poměrně snadné ho udělat akusticky špatně. A zároveň potom se musí dřevo jako fantastický materiál, vždycky se mi ptají ty klienti, jak dlouho jim vydrží dům, tak řeknu, no třeba 400 let, ale myslím, ta konstrukční část, samozřejmě ty svrchní vrstvy budete po 50-60 letech třeba měnit. Proto máme i rádi dřevěné fasády, jak je tady vidno, protože se dají za těch 30, 40, 50 let, 20 snadno obnovit. Ale co je důležité, je, že to dřevo nemá rádo dlouhodobé vystavení vlhkosti. To znamená, nebavím se o tom, kdy vám tam vyteče pračka, to většina jako lidí vidí, ale, nebo vám zateče střechou, to vidíte taky, ale mluvím o tom, kdy máte někde třeba latentní vlhkost, která se vám tam jako roky střádá, tak tohle je třeba zásadní věc, kterou musí, jak už v návrhu, v projektu, v realizaci, v detailech, tyhle věci se ohlídá, například my většinou doporučujeme dávat čidla vlhkosti, dělat co nejkvalitnější, nejšpičkovější a s odbornou firmou dělat stěrkový hydroizolace třeba v rámci sprchového koutu a podobně. Takže ano, je problém stejný, když máte dlouhodobou vlhkost ve zděném domě, ale to dřevo je prostě na tuhle ten aspekt jako citlivější. A tím chci říct jednu ještě dost důležitou věc, že dřevostavby jsou fenomenální technologie, která má potenciál mít klidně 50% trhu v Čechách, stejně jako je to třeba v sousedním Rakousku, myslím v oblasti těch rodinných domů a víkendových domů. Dokonce se dneska vlastně velmi vehementně vlastně ty technologie používají u velkých projektů. Ale ona nesnese jednu věc, ta dřevostavba, a ona nesnese stavbu své pomocí. Jo. Ona ji jako snese, ale ti majitelé pak možná nesnesou ty následky té stavby své pomocí. A vždycky, když za mnou přijde někdo, že si chce tu dřevostavbu stavět sám, tak se strašně ptám, jak moc je zdatný, jak moc je tam ta firma, a samozřejmě něco jiného je, když se děláte vnitřní dokončovací práce, jako když si koupíte byt a dokončujete si ho, anebo když oproti tomu, když stavíte dřevostavbu. To pak takovým klientům říkám, hele, nezvážili jste si koupit příručku, jak postavit dům z toho či z onoho zdícího materiálu a postavit si ho, protože to je skutečně jako lepší, kvalitnější, smysluplnější a bezpečnější cesta, než se pustit do jako experimentování, jo? Protože ono to nevypadá, ale ta struktura toho domu, stěny, detaily, to je jako high-tech, to je jako byste porovnával elektromobil s MBčkem, jo? Jako prostě ta technologie, řešení všech těch detailů, jako to prostě není na tom si přečíst 2 knížky a postavit si dům. Rozumím. Po těch letech praxe, co máte, děláte teď
nějaké věci jinak než na začátku kariéry? Určitě. Snažím se, nebo myslím, že to i tak dělám, že trochu méně bych řekl, tlačím nebo propaguji dřevo jako tu hlavní cestu, proto právě říkáme, že to jsou spíš stavby s použitím dřeva, protože tehdy byla trošku jiná situace a my jsme s kolegou měli prostě tu vizi, že jsme chtěli, aby to dřevo se používalo i v kvalitní architektuře, nejenom jako v levných typových domcích, ale prostě, aby se proniklo do té kvalitní architektury. Na to se dneska třeba i děje u těch větších projektů. Takže trošku jsem vlastně se stal mírnějším z hlediska toho, jako té obhajoby těch dřevostaveb nebo staveb s použitím dřeva. To se u mě změnilo a myslím, že takže asi to souvisí s věkem, že se trošku zvětšila tolerance k různým jiným pohledům na ty věci. Na závěr se ptám, chtěl byste říct nějaký vzkaz lidem, kteří se rozhodují třeba pro dřevostavbu, anebo vůbec lidem, kteří chtějí stavět svoje vlastní bydlení? Vzkaz poplatný současné době by byl asi ten, aby věnovali daleko více času na začátek toho procesu. Protože potom už ten proces jde tak trochu samospádem, ne, že by na něj neměli vliv, ale to počáteční rozhodnutí chce jako hodně rozvahy, protože investujete celoživotní prostředky, investujete prostě značné množství času, úsilí a jako když vyjdete směrem, který jste si vlastně předtím úplně nesprávně nezhodnotil, tak to jako nemusí dopadnout úplně dobře. Takže ne, že bych chtěl někoho strašit, ale určitě věnujte čas na začátku té cesty, obejděte si nejen firmy, ale obejděte si i architekty a zjistěte si, jestli skutečně tam jsou splněné všechny ty atributy, třeba nebo o některých z nich jsme dneska mluvili. Takže věnujte čas na začátku toho procesu, abyste a samozřejmě zjistěte si reálné reference, ne 2 domů, ale musí to být jako nějaká plejáda, musí to být jako kontinuální, bych řekl, tvorba, jo? Během několika let, ne v momentě, kdy někdo postaví 1, 2, 3 hezké domy, tak je to skvělý, ale může to být jenom nějaký bych řekl, jako neúplně setrvalá filozofie. Takže to je asi vlastně vizuálně zhodnoťte, co se vám jako líbí, ale nedejte jenom na sousedy, na emoce, na to, co se píše, ale skutečně věnujte čas jako trošku strukturálnější analýze na začátku. Mm-hmm. Já moc děkuji za tento vyčerpávající vzkaz. Děkuji vám, že jste se účastnil našeho seriálu o dřevostavbách a s tím bych se chtěl vlastně i rozloučit s našimi posluchači, poděkovat, že nás sledujete a budu se těšit na další díly.